První červnovou neděli se Bulhary proměnili na pohádkovou vesnici a nebylo proto výjimkou v ulicích narazit na princeznu Elzu nebo včelku Máju. A jaký proto byl důvod? Přeci oslava Mezinárodního dne dětí. Tato akce zde patří mezi ty oblíbené a hojně navštěvované. I když letošní ročník předčasně ukončila letní bouřka, stihli si všichni zúčastnění dobrodružné odpoledne užít. Buď se jde pohádkovou vesnicí nebo lesem, ale letos nevíme, bude pršet, nebude pršet. Takže jsme to udělali zkráceně pohádkovou vesnicí. Máme takové startovací lístky a je 8 stanovišť, kde děti vlastně na základě úkolů a to, co jim dají pohádkové bytosti, dělají nějaký ty úkoly a potom jdou dál a skončí to v kulturním domě nebo za kulturním domem, kde dostanou nějaký pítičko a ledňáka a takový ukončení bude. Tradičním pořadatelem oslavy dne dětí je Český svaz žen Bulhary. Spolek v obci pořádá hned několik veřejností oblíbených akcí. Den dětí, Mikulášskou, potom vlastně máme lampionový průvod a ještě podle toho, co si vymyslíme, jestli nějaký karneval nebo něco takového, to už vyplyne z toho, co bude a nebude. A bylo náročné dnešní den připravit a kdo všechno se na něm podílel? No, samozřejmě členky svazu žen, naši požárníci, no a i některé ženy, které vlastně nejsou ve svazu žen, ale které nám pomáhají. Pořadatelky letos přesunuli místo konání akce z lesa do vesnice, aby se v případě deště děti měly kde schovat. Také trasa byla oproti předchozím ročníkům kratší. Jak je to dlouhá tady ta dnešní trasa? Polovinu vesnice, to znamená ten kilometr, kilometr a něco, to se mezi domy vlastně se děti proplétají. Jedním ze stanovišť byla hasičská zbrojnice. Máme tady dva úkoly pro děti. První úkol je zazování kuželek. To je tam. Druhý úkol, pingpongové míčky, trefování do kýblíku. Dostávají tady jenom podpis a kabelku s jednou upomínkou. Potom jdou dál a tam dostávají od té kabelky další věci. Od místních hasičů pokračovali děti na stanoviště za včelkou Májou, odkud pak zamířili do další pohádky. Jsme stanoviště Mrazík, Ivánek a Nastěnka. Když jsou z toho větší děti, tak můžou skákat panáka a když jsou to menší děti, většinou holčičky, ale teda i kluci, tak dostanou kovičku s vodou a mole, jak se tady vidíte, tak nám můžou zalévat pařez a aby nám vykvětly kytičky. To mi takový, a za to dostanou mlst, za to dostanou jakože oplatek. Přestože dobrodružné odpoledne plné pohádkových zážitků předčasně ukončila letní bouřka, děti si stihly akci pořádně užít. Na závěr se všichni sešli u kulturního domu, kde si vychutnali svou odměnu. Dneska jsem tu přišel s mámou a tátou a bráchou. A povykládej nám, jak se ti to líbilo a co tě třeba bavilo z těch úkolů nejvíc dělat? Všecko. Na začátku jsme byli na hasičské zbrojnici, tam se dělali vlastně co? Tam se vlastně třeba dělá, že tam chytneš do ruky hadicu, to pán to tam začne jak kdyby nějakým přístrojem mačkat a to začne stříkat a máš trefovat nějaké kuželky. A s kým jsi dneska přišla na dětský den? S tátou. A jak se ti tady líbilo a co tě nejvíc bavilo dělat? Líbilo se mi tady a nejvíc mě bavilo, já jsem z toho moc nic nestihla, takže asi... Já jsem stihla jen jedno stanoviště a to bylo u hasičárny. K nás to každoročně baví, protože mi přijde, že to dělá parta nadšených žen a mají to vždycky super zorganizovaný, mají krásný kostýmy, děti si to užívají a dneska ho bohužel déšť, no. Ale tak to bylo až na závěr, takže jako paráda úplně, my jsme nadšený. Z Bulhar se s vámi loučí Regionální televize Jih.